Určitě jste všichni rádi, že mě znovu vidíte, ale já bych se v této prezentaci chtěla věnovat opravdu konkrétním věcem, případům, které jsme v rámci poradenství řešili a které se domnívám, že jsou buď specifické, anebo takové typické pro nás. To musím ještě trošku soustředit, abych to spustila, protože klávesa F5 tady nefunguje. Děkuji. Kde vlastně, jak jsem říkala, jednak jsou to typické situace, které se týkají pracovních domácností a jednak jsou to situace, které trochu blíže ukazují, jak komplexní vlastně celá ta problematika je. A řekla bych, že také poměrně korespondují ty kazuistiky z poradenství s tím, co potom následně bude prezentováno jako výstupy v rámci výzkumu. Jak už jsem to zmínila, SIMI nástupnická organizace poradny pro uprchlíky, která byla založena v roce 1992 a od té doby tedy kontinuálně poskytujeme poradenství. Jsme registrovaná sociální služba, abyste měli představu o tom, jaké je to poradenství. Poskytujeme tedy odborné sociální poradenství podle zákona o sociálních službách a to je tedy na principu bezplatnosti, diskrétnosti a profesionality. Snažíme se o to, abychom byli co nejvíce nízkoprahoví. Poskytujeme poradenství bez ohledu na pobytový status všem migrantkám a migrantům na území České republiky. Jedná se tedy jak o osoby, které tady jsou třeba v neregulérním postavení, tedy bez pobytového oprávnění, tak o cizince, cizinky, kteří přicházejí ze zemí Evropské unie a migrují vlastně v rámci tedy volného pohybu osob. V rámci tohoto projektu jsme měli v tom poradenském týmu právničku, která tady je také v publiku, takže Klára Holíková, takže v případě, že s něčem bude potřeba mě doplnit, tak je tady k dispozici sociální pracovníci a vlastně v rámci klasické tedy naší nabídky poskytujeme psychosociální poradenství, nějakou formu psychologické terapeutické podpory, která byla také klientkám nabízena a v některých případech také čerpána. Co se týče obsahu toho poradenství, tak ty zakázky byly takové typické, tak jak se s nimi setkáváme, tedy práva a povinnosti související s pobytem, a poradenství související vlastně s těmi pracovně právními vztahy. Řešili jsme problematiku vymáhání mezd nebo nějaké mediace, komunikace se zaměstnavatelem. Bavili jsme se zaměstnavateli a i s klientkami o dodržování pracovní doby odpočinku, o tom, jak ukončit pracovní poměr, nebo řešili situaci, kdy ten pracovní poměr byl ukončen neoprávněně a jaké vlastně, což je jakoby jedna z ukončení pracovního poměru pro cizinku, která má dlouhodobý pobyt za účelem zaměstnání, je prostě fatální situace, kterou český právní řád řeší podle mě velmi diskriminačně vůči těm cizinkám, cizincům a já se k tomu ještě vrátím v rámci těch doporučení, které nám tady z toho vycházejí. V rámci toho pracovně právního poradenství jsme samozřejmě se zabývali zákonem o zaměstnanosti, který řeší právě problematiku pracovního povolení, respektive povolení k zaměstnání podle zákona. Já tomu, aby tomu jsme všichni rozuměli, budu říkat pracovní povolení a vlastně další podmínky, které cizinec, zaměstnavatel musí splnit, aby mohl být legálně zaměstnán. Co se týče pobytové problematiky, tak to byla opravdu typická široká škála, ale nejvíc převažovala problematika prodlužování pobytu, žádostí o trvalý pobyt, kde se naráží především na problematiku splnění těch kvalifikačních požadavků ve smyslu doložení prostředků k pobytu, případně plnění účelu pobytu po celou dobu těch 5 let, které cizinka musí prokázat. Řešili jsme také cizinky, které tu byly bez pobytového oprávnění a řešili problematiku správního vyhoštění. Ale na druhé straně i na té
úspěšné straně z hlediska pobytu jsme řešili i cizinky, které žádaly o občanství a zase tam třeba narážely na problémy s doložením finančních prostředků, což souvisí právě s tím, jak ta práce v domácnosti je neformální. Nepracují na smlouvu, nedaní ty svoje příjmy a potom v těchto zlomových situacích v rámci té své migrační historie nebo toho pobytu se vlastně to jakoby, řekla bych, vyhřezne. To je takové expresivní slovo. Prostě nastane ten problém, který potom zpětně se velmi špatně řeší. Zabývali jsme se také zakázkami, které se týkaly občanského práva, kromě klasických nájmů a případně různých spotřebitelských smluv, nádobí Ceptr a podobně, které se taky objevuje, tak jsme řešili právo rodinné, často právě péči o děti, slučování rodin, ale na druhé straně také rozvody a věci s tím spojené. V rámci sociálního poradenství vlastně ty zakázky korespondují s tím právním. Ten přístup k tomu je trochu jiný. Ta podpora, které cizinky dostávají, je jiná, je zaměřená hodně na ty měkké dovednosti, na to, jak se orientovat na trhu práce. Kromě tedy celé té škály vyřizování pracovního povolení, což je naopak velmi tvrdá dovednost a velmi náročná pro ty zaměstnavatele i pro cizinky, kde sociální pracovník velmi často vlastně asistuje už vlastně ve všech těch krocích, jak tedy i zaměstnavatelům, tak cizinkám. To poradenství, ta podpora směřuje k hledání a udržení práce, udržení se na legálním trhu práce nebo navrácení se na legální trh práce. Opravdu to jsou řekla bych, nejproblematičtější a nejnáročnější požadavky, nebo zakázky, které řešíme, ale které jsou základní pro to, jak pro integraci, ale především tedy pro to udržení si těch základních práv také na území České republiky. Řešili jsme v rámci toho sociálního poradenství určitou mediaci se zaměstnavateli, komunikaci, podpora v komunikaci zaměstnankyně, zaměstnavatel. Co se týče těch dalších typů zakázek, zabývali jsme se vzděláváním a nostrifikací vzdělávání, tedy uznávání vzdělání ze zahraničí, to je velké téma, které se tedy týká i domácích pracovnic, a to těch, které například chtějí být legálně zaměstnány, tak musí také doložit nějaké vzdělání, když žádají o pracovní povolení, anebo těch, které vlastně to vnímají jako dočasnou práci a chtějí se v tom svém pracovním té kariéře posunout někam jinam a vlastně zmínila bych třeba situaci zdravotní sestry, která vlastně neumí česky a není schopna tedy nostrifikovat to své vzdělávání a vykonávat tady tu profesi. Tak to je třeba typická pracovnice v domácnosti, která by mohla být i v tom pečovatelském sektoru. A vnímá to jako dočasné na tu dobu, než se jí podaří to vzdělání nostrifikovat a vstoupit tady na trh práce právě v tom jejím oboru. To vzdělání jsme řešili také vzhledem k rodinám domácích pracovnic, to znamená týkající se jejich dětí, zajištění mateřské školky. Všichni víme, jak je to problematické, tak pro matky, samoživitelky, migrantky je to prostě záležitost, která je prostě tak zásadní, že může až ohrožovat celou tu rodinu, pokud se jí vlastně nepodaří to dítě, zajistit péči o to dítě. A samozřejmě požadavkem je český jazyk a tedy zajistit kurzy českého jazyka, ideálně bezplatné, ideálně v době, kdy klientka nepracuje, případně jí někdo pečuje o děti a tak dále. Co se týče zdravotního pojištění a zdravotní péče jako takové, tak pojištění je tedy nadále nejvýznamnější položkou. V rámci toho poradenství samozřejmě řešíme komerční zdravotní pojištění, které nekryje péči o ty ženy. Řešíme to, že tím, že pracují neformálně, velmi často nemají žádné pojištění, nebo mají nějaké pojištění a nevědí jaké, nebo předpokládají, že zaměstnavatel platí pojištění, ukáže se, že zaměstnavatel prostě neplatí nic a ani vlastně není legálně zaměstnána.
Takže to si myslím, že v tom segmentu těch domácích pracovnic, speciálně u těch, které žijí v domácnosti, se objevovalo častěji, že ta informovanost o tom, v jaké jsou pozici, kdo co za ně odvádí, jestli za ně někdo něco odvádí, jestli mají nárok na zdravotní péči, tak tam se ukazuje, že je velmi malá. A to jak mezi tedy těmi klientkami, tak i mezi těmi zaměstnavateli. Co se týče sociálního zabezpečení, tak myslím si, že stojí za to zmínit vlastně problematiku tedy těhotenství mateřské, kdy tedy klientka v tu dobu vlastně je pro ní problematické si zajistit teda práci, chodit do práce a zároveň nemá třeba vstup do těch podpůrných systémů, takže velmi často pracuje až těsně do porodu a potom už vlastně v 6 nedělí zase ty úklidy vykonává. Řešili jsme také problematiku rodinných vztahů, což je vlastně dopad té samotné migrace, toho, že teda třeba v zemi původu zanechali část rodiny, děti, manžela, ale i je to situace žen, které sem přicházejí za manželem, také cizincem například, ale nemusí a dochází tam vlastně k rozpadu té rodiny. Ta žena je závislá na tom manželovi, pobytově, děti také a často také finančně. A což způsobuje prostě obrovské dopady potom do té rodiny a až případy domácího násilí jsme řešili a opravdu dramatické. Já se tam k tomu jednomu případu vrátím, kdy právě jsme vystupovali jako určitý mediátoři nastavení prostě dohody mezi těmi partnery. Ten první případ tedy paní Ludmily, která je z jednoho z těch postsovětských států, tedy je to paní, která pracuje ve více rodinách, převážně tedy, nebo větší část tedy v jedné rodině, která tvoří větší část její mzdy, a je tady tedy bez pobytového oprávnění a pracuje tady samozřejmě také nelegálně, vykonává ty úklidy. Do služby se k nám dostala na doporučení přátel, kamarádky, což je zase velmi typická cesta, přestože se velmi snažíme o sobě dát všude možně vědět, tak nejčastější bych řekla kanál, jak se k nám migranti dostávají, je, že si to tedy řeknou. A přišla se zakázkou tedy, že potřebuje řešit dlužnou mzdu, protože vlastně v té rodině, kde tedy uklízela, jí odmítli zaplatit s tím, že při úklidu poškodila skříň a prostě je to, oni si z toho strhnou, tedy z té mzdy si strhnou náhradu té škody a tím vlastně jakoby veškerý ten dialog končí. Ona měla pocit, že to je nespravedlivé a my jsme tedy řešili, jakým způsobem můžeme vstoupit do takového vztahu, kdy neexistuje smlouva, kdy vlastně ona je v postavení, kdy se příliš nemůže obracet na například inspekci práce, protože pracovní poměr je velmi diskutabilní, zda pracovní poměr vznikl, jsou na to různé právní teorie, ale i kdyby vznikl, tak inspekce práce tedy by to, že tady ta klientka je nelegálně, hlásila na cizineckou policii a klientce by hrozilo správní vyhoštění a pravděpodobně by jakoby nedošlo ani k žádném. Prostě ta zaměstnavatelka může říct, že vlastně, že ji nezná, že nikdy nepracovala, že nerozumí tomu, o co se jedná. Právnička se tedy pokusila kontaktovat tu zaměstnavatelku a nějakým způsobem mediovat určitou dohodu. Samozřejmě naše snaha byla, aby co nejvíc tedy peněz klientce bylo zaplaceno, ale což se tedy až tak nepodařilo, nicméně alespoň část mzdy nakonec uhrazena byla. A pokud se nepletu, tak ta klientka tam nadále ještě nějakou dobu uklízela v té rodině. Takže nedošlo ani k nějakému jako dramatickému rozchodu.
tím, že vlastně byla zmapována ta situace klientky z hlediska jejího postavení pobytového, tak se ukázalo, že vlastně ona by mohla ten svůj pobyt na území České republiky řešit, protože žila v dlouhodobém vztahu s občanem České republiky, ale vlastně netušila, že by tím pádem mohla ten svůj pobyt tím rodinným životem vlastně regularizovat a podařilo se tedy podat žádost o přechodný pobyt, který získala. To vedlo i k tomu, že začala pracovat takzvaně legálně, zajistila si živnostenské oprávnění a v těch rodinách vlastně, kde působila, tak doufejme, nebo aspoň podle informací, které máme, tak z větší části tedy fakturuje a využívá, tedy pracuje tam na základě živnostenského oprávnění. To, co je, myslím si, na tomhle případu typické, je tedy to, že je to vztah, který mezi zaměstnavatelkou, zaměstnankyní, bez jakékoliv smlouvy, bez jakéhokoliv formální ochrany a že vlastně se to v tom konfliktu ukázalo, že ta podpora naše byla poměrně zásadní. Zaměstnavatelé přeci jenom mají trochu respekt, nebo většina zaměstnavatelů má trochu respekt, pokud jim zavolá právník, právnička. I když z neziskové organizace, i když tam není žádná smlouva, tak je to určitý tlak, který na toho zaměstnavatele tímto způsobem lze vyvinout. A i pro tu klientku to bylo určitá zpětná vazba, že vlastně je v jejím zájmu nějakým způsobem tu svoji situaci řešit a nebýt v takové závislosti na těch vnějších okolnostech a tom, jak ten zaměstnavatel k tomu přistoupí. Tady vlastně ten druhý případ paní Oksana, také z postsovětské republiky, která tedy pobývala zde legálně, ale pracovala nelegálně. Ona zde pobývala na sloučení s manželem, který měl také dlouhodobý pobyt a proto tedy podle platné úpravy až do příštího týdne ona potřebuje pracovní povolení. Od příštího týdne už to bude mít jednodušší a může pracovat bez pracovního povolení. Ale bylo potřeba, aby vlastně ta rodina prokázala i prostředky, ale aby vyžila, tak bylo potřeba dalšího výdělku. A paní tedy začala uklízet v domácnostech. Našla si zaměstnavatelku, která ale nebyla ochotná to pracovní povolení pro ní vyřídit a začala teda pracovat bez pracovního povolení, naprosto neformálně. Nicméně klientka poměrně dobře informovaná nebyla s touto situací spokojená, právě se obávala některých problémů, které s tím jsou spojené. A tedy se obrátila se na naší organizaci, kde jsme se s právničkou došli k závěru, že přestože není zřejmě možné, aby ta zaměstnavatelka prostě striktně odmítá o to pracovní povolení žádat, takže by bylo možné uzavřít alespoň nějakou písemnou dohodu mezi zaměstnavatelkou a tou klientkou ve smyslu toho, že si tam vymezí, jaké jsou práva a povinnosti, jaké jsou závazky jednotlivých stran, jaká je mzda a od kdy do kdy bude pracovat. Samozřejmě ta vymahatelnost takové smlouvy je diskutabilní a určitě problematická, ale vždycky je to lepší než nic. Ukázalo se, že tady ta spolupráce poměrně funguje. Zároveň ještě nebyla testována žádným konfliktem, takže to by samozřejmě ukázalo, jestli je to cesta. Nicméně já se domnívám, že tam je důležité to, že si ten zaměstnavatel, stejně tak jako ta klientka, zvědomí právě, sformalizují tu spolupráci a přestože ta ochrana není zásadně právně vymahatelná, tak určitým způsobem tu klientku chrání. Teď se dostávám vlastně ke dvou kazuistikám, které se týkají klientek, které jsou v tom in-home servisu, to znamená, že v té rodině pracují i žijí. Obě jsou to klientky, které jsou z Filipín. Klientka vlastně, ta paní Eloise se na nás obrátila ve chvíli, kdy už měla výjezdní příkaz
vyznačený do pasu. Pracovala vlastně v České republice již déle než 2 roky. Nejdříve působila na 2 nejmenovaných ambasádách, kde tedy pracovala na základě pracovního povolení. My jsme, jakoby ten pobyt byl legální, byl pak prodloužen, my jsme vlastně nikdy ta pracovní povolení neviděli, ale předpokládáme a prostě při té komunikaci následné s ministerstvem vnitra to nikdy nebylo vzneseno jako problém, takže předpokládáme, že to problém nebyl a opravdu tam to zaměstnání bylo z tohoto hlediska v pořádku. Ale vlastně v té době, kdy se na nás obrátila, již pracovala 2 roky v české domácnosti. Ten případ je velmi, bych řekla, zajímavý tím, že i zaměstnavatelka, i zaměstnankyně předpokládali, že vše je v pořádku a že pracuje tedy legálně, má pracovní povolení, protože vlastně toto zaměstnání samotné zprostředkovala agentura, která prostě jim řekla, že je vše v pořádku. Po těch 2 letech vlastně uplynulo to období, ono to tedy nebylo, to bylo trochu kratší než 2 roky, ale prostě v roce 2011 jí končil dlouhodobý pobyt za účelem zaměstnání. Ona podala nějakou formu žádosti, nikdo nevěděl jakou, kam, jestli podala žádost o pracovní povolení. Prostě ona nevěděla vůbec nic, ta zaměstnavatelka měla další minimum informací a ta agentura nebyla příliš komunikativní. Nakonec se ukázalo, že ta agentura vyřídila někdy na začátku roku 2011 půlroční pracovní povolení na výuku českého jazyka, teda anglického jazyka na základní škole, kde ta paní nikdy nepracovala, nikdy tam nenastoupila a vždy pracovala v domácnosti. A pak už vlastně žádné pracovní povolení řešeno nebylo. Vzhledem k tomu, že ministerstvo je dlouhodobě nečinné, tak se ta situace začala řešit až v roce 2013, protože celé ty 2 roky prostě ministerstvo neučinilo jediný úkon v tom prodloužení toho pobytu, což v kontextu tedy tohoto případu je spíš pozitivní pro tu klientku, protože tady byla vlastně legálně, přestože už v té době prostě neplnila žádný ten účel pobytu. Ukázalo se, že tady ten výjezdní příkaz, se kterým přišla, že dostala chybou ministerstva vnitra, protože to řízení o prodloužení toho pobytu stále probíhalo ty 2 roky. Nicméně ta situace byla taková, že možnost, aby ta klientka byla v rámci tedy toho svého pobytu zlegalizována, je prostě víceméně nulová, protože ona od roku 2011, ještě dříve vlastně, neměla buď pracovní povolení, anebo měla pracovní povolení na pozici, kde nepracovala pro jiného zaměstnavatele. Takže už v té době neplnila účel pobytu a vlastně se i dopouštila porušení jak cizineckého zákona, tak zákona o zaměstnanosti, stejně tak jako ta její zaměstnavatelka. Já to přičítám tedy především té agentuře, která neposkytla informace a součinnost té zaměstnavatelce. Samozřejmě to vychází také z velké neinformovanosti všech zúčastněných na celém tom procesu. Ministerstvo vnitra tedy obnovilo to řízení, vyzvalo klientku, aby doplnila tedy chybějící pracovní povolení za 2,5 roku, což samozřejmě nemůže, protože taková pracovní povolení neexistují. Nicméně, alespoň tedy v době kdy probíhá ještě stále to řízení, tak se podařilo získat nějaké pracovní povolení, které již asi nezachrání úplně ten pobyt, ale v současné době tedy pracuje legálně, protože to řízení o prodloužení pobytu stále ještě nebylo uzavřeno. My čekáme tedy samozřejmě usnesení o zastavení, protože nebyly doloženy vlastně náležitosti, které byly požadovány ze strany ministerstva vnitra. Dohoda s klientkou je taková, že prostě by ráda zůstala co nejdéle na území České republiky a pak tedy počítá s tím, že bude muset vycestovat. Myslím si, že tady je to právě v případě těch filipínských pracovnic z domácnosti trochu problematické
vlastně ta spolupráce s agenturou. Tahle ta agentura je zjevně neseriózní od samého začátku, ale jsou tady agentury, které nějakým způsobem zprostředkovávají to zaměstnání a zprostředkovávají ho v souladu se zákonem a dříve vlastně napřímo zaměstnávali ty migrantky a oni byli zaměstnankyně tedy té agentury a ona je tedy vykonávali tu práci u jiného zaměstnavatele. Tenhle ten systém změnou zákona o zaměstnanosti není možný, agenturní zaměstnávání pro cizince bylo zrušeno. A z mého pohledu jakoby velmi opatrného říkám, že já si myslím, že je to správně, že agenturní zaměstnávání způsobuje poměrně hodně problémů obecně na trhu práce v případě migrantů, ale zároveň pokud ta agentura byla seriózní a pokud by ty agentury byly přísně kontrolovány, tak by takovýmto případům pravděpodobně nedocházelo a je prostě otázkou, zda při tom systému, tak jak je nastaven v České republice, celý ten cizinecký proces, komplikovanost celého toho řízení, jestli prostě ty klienti, ti zaměstnavatelé fyzické osoby a ty cizinky jsou schopni jim projít bez podpory teda nějaké agentury. Takže je to jedna z těch, určitě nechci říct, nechci, aby tady z toho vyznělo, že jsem proto, aby bylo zavedeno agenturní zaměstnávání migrantů. Ale myslím si, že tohle je specifický segment trhu práce, který by za určitých podmínek možná zajistil ochranu práv těch migrantek a i třeba ochranu těch zaměstnavatelů před nějakým obdobnými agenturami, jako ta, o kterou se tady jednalo. Bohužel se nám nepodařilo přesvědčit ani klientku, ani zaměstnavatelku, aby vlastně to podvodné jednání nebo to nějakým způsobem řešila v určité agentuře. Paní Maria je také, vlastně já vás okradu o kousek oběda, je také vlastně klientka, která pracovala v domácnosti, kde také bydlela a žila. Pracovala tam jako uklízečka a chůva. Ona si našla jiného zaměstnavatele, dala výpověď měsíc předtím, než jí skončilo pracovní povolení a povolení k pobytu. Ten zaměstnavatel po ní požadoval, aby pracovala ještě tedy další měsíc, protože výpovědní lhůta je 2 měsíce. A to by samozřejmě byl výkon práce nelegální, protože v případě, že tedy končí to pracovní povolení, tak ona nemůže tam legálně pracovat. Takže nějakým způsobem jsme toto komunikovali se zaměstnavatelem. Ta komunikace byla samozřejmě velmi vyhrocená ve smyslu, že tedy zaměstnavatel vlastně nechtěl, aby odcházela, zároveň ale zaměstnavatel nepodal žádost o prodloužení pobytu a pracovního povolení, a to přesto, že to tedy bylo uvedeno ve smlouvě, kterou spolu měli uzavřenou. To se poměrně velmi často setkáváme s tímto ustanovením ve smlouvách právě těch filipínských pracovnic, že ta odpovědnost za toto je přenesena na toho zaměstnavatele. Nicméně to ustanovení v té smlouvě jakoby k ničemu moc nechrání, ten zaměstnavatel to prostě nesplní. Ona musí vycestovat, protože jinak je tu nelegálně a to znamená, že je vlastně nevymahatelné. A představa, že Filipínka z Filipín vymáhá náhradu škody na zaměstnavateli v České republice za to, že prostě nesplnil povinnost pracovní smlouvě, je prostě nereálná. Takže zase je to určitá povinnost, která je pochopitelná vzhledem k tomu, že ten zaměstnavatel obvykle je nebo má větší schopnost se orientovat v tom procesu. Na druhou stranu především u těch filipínských pracovnic je prostě vidět velká neinformovanost a neznalost celého toho procesu. Naprosto neorientace se v tom postavení, v jakém jsou. Oni opravdu nevědí velmi často, jestli někdo něco podal, jak to vypadá, kam kdo co. Takže pak je jenom samotná jako zmapování té situace je velmi problematické. Co se vlastně tady
paní nakonec tady zůstala nelegálně, dostala výjezdní příkaz a bylo zahájeno řízení o správním vyhoštění, které se tedy podařilo zastavit právě proto, že se do té situace nedostala úplně jakoby úmyslně. Nicméně si našla tady nového zaměstnavatele, který slibuje, že ji bude schopen legalizovat, jenže samozřejmě tento slib je jakoby z hlediska práva nereálný a tedy také po ní požadoval, aby nadále nedocházela na to právní poradenství, které dostávala. Nakonec tedy i zaměstnavatel zřejmě zjistil, že to nelze regularizovat a dohodli se, že ona odjede, ona tedy neodjela. A ta situace teď je taková, že nevíme. Naposledy víme, že podala žádost o vízum strpění, což je vlastně půl roku, 3/4 roku zpátky na základě tedy toho tajfunu na Filipínách, což způsobilo velkou humanitární katastrofu a Česká republika nějakou dobu vlastně vycházela vstříc poměrně filipínským občanům, kteří řešili návrat, protože tam ta infrastruktura nebyla úplně funkční. Zase tady je prostě vidět, jak jsem zmiňovala, obrovská neinformovanost i těch zaměstnavatelů, ale i to, že ten zaměstnavatel vlastně vyžaduje po klientce věci, které jsou zjevně v rozporu se zákonem. A z našeho, tedy té komunikace, kterou jsme s ním vedli, si toho byl vědom. Nebylo to o tom, že tedy předpokládal, že je 2měsíční výpovědní lhůta, ale byl si vědom tedy toho, že on potřebuje chůvu, takže si to nějakým způsobem zařídí bez ohledu na to postavení tedy té klientky. Já se jenom podívám, jo, tak už toho není moc. Co se týče vlastně další, zase se jedná o situaci filipínské klientky, která chtěla skončit pracovní poměr. Došlo tam k nějakým rozporům mezi ní a zaměstnavatelem. A zase to bylo těsně předtím, než končí ta pracovní smlouva. Ona dostala výpověď, kterou vlastně s ní nebyla stotožněná, ještě to bylo tedy okamžité ukončení pracovní smlouvy, ale zároveň to nesplňovalo žádnou z náležitostí okamžitého ukončení, takže je to takový kus papíru, který my nějakým způsobem tedy, právnička se nějakým způsobem dovozovala, co by tím zaměstnavatel tak mohl mínit. Pokoušela se tady komunikovat s tím zaměstnavatelem, že ona s tím nesouhlasí, že potřebuje vlastně i proto, aby mohla vyřešit svůj následný pobyt, prostě být zaměstnaná, plnit účel pobytu a zároveň si tedy připravit to, že by si našla jinou práci. Tam to souviselo čistě s tím, že zaměstnavatel ztratil zaměstnání a vyřešil a nemohl si tedy již tu chůvu dovolit. Nicméně to řešil tady tím, že ukončil smlouvu a to ještě poměrně jakoby razantním způsobem. Dohodlo se tedy, že jí vlastně dluží dovolenou a že tedy klientka bude čerpat dovolenou a ještě jí proplatí část, tedy samozřejmě tu mzdu za dobu čerpání dovolené. A klientka se pokoušela najít si práci a získat nové pracovní povolení, což ale za dobu 1 měsíce bylo poměrně nereálná situace. Nedařilo se to příliš a vlastně ukázalo se potom, když zaměstnavatel jí tedy uhradil alespoň tu část tedy za tu dovolenou. Tehdy nám tedy klientka řekla, že to vlastně probíhalo tak, že měla nějakou oficiální mzdu a pak ještě dostávala peníze vedle, které samozřejmě nedostala, protože zaměstnavatel prostě za dovolenou jí nebude platit ještě něco navíc a ještě na to, když jí propustil na hodinu. Takže tam se i vlastně to zaplacení té mzdy za dovolenou bylo problematické, ale nakonec tedy se podařilo toho zaměstnavatele donutit, aby to zaplatil. Nicméně samozřejmě jakákoliv mzda navíc nepřicházelo v úvahu. S klientkou nejsme úplně v kontaktu, ale obávám se, že pokud zůstala na území České republiky, tak v nelegálním postavení, protože pak už vlastně se neozvala zpátky, ale vlastně v té době, kdy jsme v kontaktu byli, tak už vlastně neměla, sice měla podanou žádost o prodloužení pobytu, ale nesplňovala, prostě neměla pracovní povolení, neměla zaměstnavatele.
To, co jsem popisovala, vlastně byly klientské případy, které spíš z té právní problematiky, i když v některých, a vlastně řekla bych ve většině v nich tam byla ta podpora i sociální, to znamená pomoc při hledání zaměstnání, třeba právě v případě té poslední klientky, jakým způsobem, nějaké právě té podpory, orientace na trhu práce, komunikace s potenciálními zaměstnavateli a tak dále. Tenhle ten druhý, to poslední případ je případ paní Kateřiny, která řešila, nebo za námi přišla vlastně s čistě, řekla bych, právním požadavkem, řešila žádost o trvalý pobyt a dostala výzvu z Ministerstva vnitra, v které se neorientovala. A vlastně při tom rozhovoru s právničkou se ukázalo, že tam je prostě spousta věcí, které dopadají na její život a život jejich 2 dětí, které by potřebovaly vlastně nějakou komplexnější podporu. Klientka byla v situaci, kdy byla tedy s manželem rozvedená, nicméně měli spolu dítě čerstvě narozené a manžel nehradil výživné a ještě měli tedy jedno starší dítě a nehradil výživné ani na jedno z těch dětí. Klientka byla vlastně stále jakoby navázána na něj. Ona neměla pobyt za účelem sloučení, což jsme považovali za poměrně pozitivní zprávu, ale měla pobyt za účelem podnikání. Ona nicméně byla těhotná, následně tedy čerstvě po porodu, takže ty její podnikatelské aktivity nebyly příliš velké. A ukázalo se, že manžel, přestože tedy tu rodinu opustil, tak se neodhlásil z toho místa bydliště klientky a byl teda posuzován ze strany Ministerstva vnitra jako společně posuzovaná osoba pro výpočet prostředků k prodloužení nebo k získání toho trvalého pobytu nebo prodloužení dlouhodobého pobytu. A odmítal se tedy odtamtud odhlásit. Klientka zároveň řešila, jakým způsobem, jestli tedy vlastně informovat o Ministerstvo vnitra, jakým způsobem s tím manželem komunikovat. A samozřejmě jí chyběly finanční prostředky, protože sama matka s 2 dětma, jedno čerstvě narozené, tak si dovedete představit, jaké vlastně byla situace. My jsme tedy vlastně právníčka i sociální pracovnice debatovali nebo diskutovali tedy tu situaci s klientkou v tom smyslu, že vlastně i ten pobyt toho manžela je navázán na to, aby i on plnil své povinnosti vyživovací povinnosti vůči těm dětem a zároveň vlastně účel svého pobytu a zajistil tu rodinu. Nabídli jsme určitou mediaci s manželem, kde tedy se účastnil manžel té schůzky společně tedy s klientkou a podařilo se dohodnout nějakou formální dohodu na to, že bude platit výživné na děti, kolik to bude a zároveň, že tedy zpočátku, jakým způsobem ta částka se bude vyvíjet. On vlastně dlužil jí poměrně dost peněz na tom výživném, takže z začátku se tam dohodlo, že bude platit o něco více, až splatí ten dluh. Zdá se, že ten manžel tu dohodu dodržuje, tím pádem vlastně klientce stouply ty prostředky k pobytu. Zároveň se ta situace trochu stabilizovala, protože má nějakou jistotu a ona vlastně obnovila to svoje živnostenské oprávnění a živí se tedy tím, že uklízí v domácnostech. A zatím to vypadá, nebo doufali jsme, že bude mít dostatečné příjmy. Žádost o trvalý pobyt byla nedávno zamítnuta, my se proti tomu odvoláváme. Je to samozřejmě jeden z těch důvodů, že tam nebyla ta kontinuální povinnost plnění toho účelu pobytu. Ona byla těhotná, rodila v 6 nedělí a zároveň vlastně v určitou dobu neměla ty příjmy, protože prostě ji opustil manžel. Takže tady zase nedá se říct, že to je specifická kazuistika toho, co prožívají pracovnice v domácnosti. Myslím si, že to je případ, který ukazuje na to, jak vlastně ty ženy jsou migrantky ještě v nevýhodnějším postavení
než třeba české ženy nebo tedy muži. A zároveň si myslím, že se ukazuje poměrně dobře na tom, že ty úklidy v domácnostech jsou poměrně flexibilní a umožňují výdělek právě ženám, které nemají třeba zajištěnou péči o malé děti, můžou si je vzít vlastně sebou, anebo je prostě ta práce pro ně takhle flexibilnější. Já už jsem zmínila některá doporučení, vlastně, která jsme definovali. Nejsou to všechna doporučení, ale pro mě, nebo z hlediska toho poradenství, tak jak si myslím, že ho si my vnímáme a ty problémy, které jsme řešili, tak je tam několik věcí, které by mohly poměrně hodně pomoci. To první je určitě ochranná lhůta, alespoň 90 dnů při ztrátě zaměstnání. To znamená, že by se vlastně snížila závislost migrantek, imigrantů na tom zaměstnavateli, mohli by odejít a hledat si nové zaměstnání a byl by tam prostě na to nějaký časový prostor. Vlastně v tuto chvíli ten zákon nabízí sice ochrannou lhůtu, ale jenom v případě, že ten cizinec je propuštěn z organizačních důvodů, prostě specifických výpovědních důvodů. Což ale jak my známe tu realitu i sami, velmi často ten zaměstnavatel prostě nespecifikuje ten výpovědní důvod. V tom segmentu domácích pracovnic se ani žádným výpověďmi příliš nezabývá, prostě to zaměstnání ukončí a nějaká, jako domoci se nějaké nápravy, to znamená zažalovat zaměstnavatele, mezi tím si schánit pracovní povolení, mezi tím si schánit nového zaměstnavatele a řešit teda ideálně, když ještě bydlí u toho zaměstnavatele, tak řešit teda svoje bydlení je prostě situace, kterou není možné jakoby zvládnout v nějaké reálné době. Domnívám se, že těch 90 dnů je takové minimum pro to, aby bylo možné vlastně si stabilizovat, najít si nové zaměstnání a případně a tady samozřejmě pracovní povolení. Pro mě bylo vlastně ten argument, který zazněl při prosazování nebo při tom, když Česká republika odmítla ratifikovat úmluvu, že tedy nemůže vstupovat do toho chráněného obydlí a soukromí těch zaměstnavatelů, je argument, se kterým se opravdu jako zásadně nestotožňuji. Ve chvíli, kdy jsem tedy zaměstnavatel, fyzická osoba, někoho zaměstnávám, tak musím hod počítat s tím, že ten stát do toho nějakým způsobem bude vstupovat a chránit teda toho zaměstnance nebo zaměstnankyni. Takže já se domnívám, že by inspekce práce měla k tomuhle přistoupit spíše aktivně a vlastně samozřejmě se zaměřit i na tyto situace, ale zároveň bych apelovala tedy na oddělení té pobytové kontroly a kontroly práce. To znamená, že ve chvíli, kdy inspekce práce zjistí, že tady ta cizinka pracuje nelegálně a pobývá tady bez pobytového oprávnění, tak tuto skutečnost nemá povinnost ohlásit cizinecké policii, tak jak je to teďko, která zahájí řízení o správním vyhoštění a vyhostí tedy. Pro mě jako, nebo pro Simi je to prostě primární, tedy ta ochrana práv a povinnost tedy zaměstnavatelů a vymáhání té povinnosti na straně zaměstnavatelů, spíše než to spojení s pobytovou kontrolou. Domnívám se, že velkým tématem, kterým by se měla zabývat to nastavení cizinecké legislativy, je právě problematika mateřství u migrantek, a to nejenom pracovnic v domácnosti, protože jejich situace je velmi nejasná. Pokud mají například dlouhodobý pobyt za účelem podnikání, tak je zřejmé, že prostě nemohou vykonávat aktivně to podnikání v době, kdy tedy rodí a jsou 6 nedělí minimálně a samozřejmě v době výkonu rodičovské dovolené. Takže tam a ne všechny migrantky se mohou ten účel pobytu změnit a sloučit se k někomu, tedy mít dlouhodobý pobyt za účelem sloučení, protože ne všechny jsou v pozici, kdy mají tedy toho jakoby sponzora, který splňuje všechny ty náležitosti, které splňovat musí a které jsou poměrně přísné.
A to, na čem my jsme se pokoušeli podílet a pokoušíme se podílet, je informovanost. A to je prostě zásadní věc. A nejenom informovanost tedy klientek a migrantek, ale i informovanost z hlediska tedy těch zaměstnavatelů, jaké jsou jejich povinnosti, co všechno vlastně mohou zařídit a co všechno, jaká všechna rizika nebo problémy mohou vznikat při zaměstnávání migrantek. Ano, už se omlouvám, už končím. Takže to je všechno.